To, co je pro Japonce karate, to, co je pro Číňany wushu, to je pro Koreu taekwondo, tedy národní bojové umění, které se dostalo i do olympijského programu. V olympijském programu je v podobě úpolové, soubojové, ale taekwondo je také umění, které hodně pracuje s přerážecími technikami, no a právě Muhova Demo Team teď ukázal a ukazuje některé z těchto schopností a z těchto technik, při kterých skutečně bojovníci létají vzduchem, zasahují ty desky a dokáží předvádět techniky, které by i v reálném boji byly velmi účinné. Pokud si správně všimnete, tak většina těch přerážecích technik je vlastně prováděna pomocí nohou, protože taekwondo, i když pochopitelně se v zápase bodují i techniky rukama, tak preferuje techniky nohou právě protože by vlastně měly být jaksi silnější, protože ta noha je silnější končetina než tedy ruka, takže taekwondo právě preferuje kopy. A samozřejmě důležitá je také přesnost kopů. V tomto případě jsou terčem poměrně malé destičky a za chvilku uvidíte, že útočit se dá na lecos, třeba i na jablko napíchnuté na špičce ostrého nože. Tak jako každé jiné bojovní je to o soustředění, o koncentraci a pochopitelně potom ten bojovník si může dovolit i takhle těžší prvky, těžší ukázky.